Na celém světě se každoročně vyrobí přes 190 miliard litrů piva. V samotné Británii denně vypijí 28 milionů půl litrů piva. Při vaření piva nestačí jednoduše smíchat hrstku přísad. Jeho příprava vyžaduje složitou řadu biochemických reakcí. Pivovary mají mnoho podob, od gigantů až po jedinečnou skupinu nezávislých pivovarníků a tisíce skalních fanoušků piva, kteří si svůj oblíbený nápoj vaří po domácku dle vlastní receptury. Ať už to děláte doma v kuchyni, v maličkatém pivovaru nebo v areálu za 60 milionů, jako je v St. Louis, vaření piva je složitá procedura, sestávající z několika klíčových kroků. První fází je přeměna ječmene v procesu zvaném sladování. Ječmenná zrna naplní obří ocelové kádě a po přidání vody nasáknou a vyklíčí. Zrno tak změkne a zároveň vydá charakteristické sladové aroma, sladovou příchuť, kterou najdete v pivu, ale také u jiných potravin. Po vyklíčení se ječmen suší. Čím víc je vysušen, tím je pivo tmavší a jeho chuť nese výraznější stopy po pražení. Z ječmene se nyní stává slad. Sladová zrna se nyní semelou, aby vytvořila prášek, který se smíchá s vodou a ohřeje. Enzymy ze sladu rozkládají přítomné škroby a vytvářejí skvasitelné cukry. Výsledná tekutina se nazývá sladina. Tato směs stéká do nádoby zvané mladinová pánev, kde se sladina odděluje od zrn. Sladina se vaří s chmelem, aby získala nahořklou příchuť a jedinečné pivní aroma. Po vychlazení jsou přidány kvasinky pro zastavení fermentační fáze. Ty přeměňují zbylý cukr na oxid uhličitý a alkohol a dodávají pivu svěžest a alkoholový obsah. Vzhledem k tomu, že pivovarníci používají stejné 4 základní přísady a drží se stejného varného postupu, jak je možné, že máme na výběr z tisíců jedinečných pivních značek a druhů? Vaření piva není záležitostí divokého západu, ale celého světa. Od domácích pivovarníků až po mezinárodní pivovary všichni mají svůj vlastní, jedinečný styl. Procestoval jsem svět a poznal spoustu sládků a všichni lidé, kteří vaří pivo, jsou výjimeční tím, že to dělají s nadšením. Sládci připomínají mistry šéf-kuchaře, používající svou vlastní zvláštní kombinaci sladu, chmelu a bublajících kvasinek. Na celém světě jsou k dostání tisíce piv, ale většina spadá do 2 kategorií. Ale a ležák. Kategorie ale označuje černá, hořká a pšeničná piva. Je známa plnější a sladší chutí. Mezi ležáky se řadí pivo plzeňské, bock a sladová piva s všeobecně ostřejší a čistší chutí. Ovšem ale se od ležáku odlišuje nejen chutí, ale i způsobem kvašení. Ležák je obecné označení pro spodně kvašené pivo. Když přidáte kvasinky během první fermentace, začne se tvořit alkohol a oxid uhličitý a nakonec se kvasinky usadí na dně fermentační nádoby. To je ležák v kostce. Ale využívá jiný druh kvasinek. Při tvorbě alkoholu stoupají na hladinu. Ale v zásadě kvasí při teplotě zhruba o 15 stupňů vyšší než ležák, takže chutná zcela jinak. Ječmen je nezbytnou přísadou piva. Nejenže mu dodává barvu a chuť, navíc poskytuje klíčový prvek pro varný proces. Duší piva je sladový ječmen. Ječmen se patří do čeledi lipnicovitých, tedy mezi trávy. Před 10 000 lety byl jednou z prvních domestikovaných plodin na Středním východě. Všeobecně se má za to, že pivo bylo vynalezeno náhodou a že ječmen stál za touhle nečekanou šťastnou událostí. Pivo je staré asi 8 000 let a pochází z úrodné oblasti dnešního Iráku.
Údajně se zjistilo, že po usušení byl naklíčený ječmen ideální pro upečení bochníků chleba. Tento chléb byl poté náhodou rozdroben do tekutiny, která zkvasila. Tak se zrodil prapůvodce piva. Většina pivovarů nakupuje již sladový ječmen, což znamená, že zrna už jsou naklíčená a usušená. Ovšem český pivovar Plzeňský Prazdroj se drží své tradice a již přes 150 let vyrábí vlastní sladový ječmen. Náš vlastní slad vyrábíme od roku 1842, kdy Plzeňský Prazdroj zahájil výrobu. Sladování trvá zhruba 5 až 6 dní. Po naklíčení ječmen usušíme, protože je třeba ho uskladnit a přepravit do varny. Tady v takzvaných hvozdech se zelený slad suší. Máme zde asi 200 000 tun sladu, to je zhruba 3,5 milionu lahví Plzeňského Prazdroje. Češi své pivo zbožňují. V průměru se zde vypije 160 litrů na osobu za rok a proto Česká republika drží světové prvenství v pití piva. Jednou z nejvýznačnějších vlastností českého piva je to, že se v podstatě vyrábí ze 100% ječného sladu. Jeho chuť je velice plná, výrazná a pronikavá. V roce 1200 našeho letopočtu mniši při vaření piva jako první přišli na to, že přidáním zelené rostlinky jejich pivo získá osobitou hořkou příchuť. Tou rostlinkou je samozřejmě chmel. Vyskytuje se v celé řadě druhů a je často označován za pivní koření. Chmel dodává hořkost jako protiváhu ke sladkosti ječmene. I poměrně světlé pivo by chutnalo čistě sladce, kdyby v sobě nemělo určité množství chmelu. Používají se samičí květy chmelu a rostliny patřící do čeledi konopovitých, vedle nechvalně proslulého konopí, zdroje marihuany. Chmelnice jsou charakteristické tím, že rostliny se pěstují v řádcích na provazech. Teď rozlamuji lupulinové žlázy, abych uvolnil pryskyřice. Uvnitř samičí šištice chmelu jsou voskem pokryté lupulinové žlázy. Mají v sobě žlutý pyl skládající se z hořkých pryskyřic a aromatických olejů. Toto spojení dodává chmelu hořkou příchuť po nasypání do pářící varné kádě a uvaření. Hořké přísady, pryskyřice mají i další účinky. Pomáhají ustálit pěnu. Zároveň působí proti mikrobům, takže jsou důležité pro zabránění růstu bakterií v pivu. Lidé si libují v lecčens a někteří právě v chmelu. Stále roste počet lidí, kteří touží potrápit své chuťové buňky. Je to dobré. Pivovar Dogfish Headcraft Brewery v Miltonu v Delaware je znám díky výrobě netradičních piv za použití přísad od vanilky až po med a hroznové víno. Tohle je med z květů pomerančovníku. Máme tu i rozinkový protlak. Ovšem chmel nadále hraje prim. Domnívám se, že používáme největší obsah chmelu na sud ze všech pivovarů v zemi, protože vaříme India Pale Ale s vysokým obsahem alkoholu a výrazným chmelovým aroma. Chmel se obvykle do varné kádě přidává jen jednou během varného procesu, ale Dogfish jsou známí tím, že se normou neřídí. Dokonce jsme vyvinuli vlastní zařízení pro průběžné přidávání chmelu. Naše pivo se takto připravuje jako jediné na světě. Přidáváme chmel po malých dávkách po celou dobu vaření místo běžného postupu, kdy jednou nebo dvakrát přisypete obrovské množství. Přidáváním malých dávek dosáhneme výrazné chuti chmelu, aniž by pivo bylo přehnaně hořké. Kvasinky jsou klíčovou přísadou v pivu. Mají úžasnou schopnost zahájit kvasný proces, který přeměňuje cukry na alkohol.
Stalo se, že byly nalezeny lahve s pivem ve vracích lodí, ze kterých se i přes stáří několika set let podařilo izolovat kvasinky, nakrmit je cukrem a rozmnožit je, takže sládkové se mohli vrátit v čase a vyrábět pivo s těmito prastarými kvasinkami. I pro moderní pivovary, jako je Budweiser, je proces fermentace stále nesmírně důležitý. Nacházíme se ve skladišti číslo 20 ve Spilce, kvasném sklepě. Je zde 12 nádrží, každá z nich pojme 5600 sudů piva. Celkově máme 37 fermentačních kádí, každou z nich naplníme zhruba na 5 až 6 dní, dokud kvasinky neodvedou svou práci a nezačnou se usazovat na dně. Většina pivovarů zakončuje vaření tím, že nechá pivo zkvasit v utěsněných ocelových nádržích. Ovšem ne každý jde touto cestou. Nezávislý pivovar Sierra Nevada nechává pivo kvasit poněkud tradičnějším způsobem v otevřených kvasných kádích. Obří kádě s bublajícími kvasinkami vystavenými čerstvému vzduchu plodí výjimečnou chuť. Plzeňský Prazdroj vyprodukuje 850 000 litrů piva denně. Má jedinečný způsob hodnocení kontroly kvality. Ačkoliv většinu piva zde nechávají kvasit v nádržích z nerez oceli, každoročně se ho určité množství připravuje tradičním způsobem, kvašením chmelové sladiny ve starých dubových sudech. Činí tak, aby měli jistotu, že jejich současný postup odpovídá 150 let staré receptuře. Nacházíme se v historickém sklepení plzeňského Prazdroje. Tyhle klikaté chodby se táhnou asi 10 kilometrů. Obě várky piva jsou otestovány, aby se potvrdilo, že mezi tradiční a současnou přípravou nejsou rozdíly. A proč ta svíčka? Jde o starý zvyk dřívějších vrchních sládků přidržet svíci vedle sklenice piva a zkontrolovat jeho barvu a čistotu. Ve světě najdeme spoustu výrobců piva, takzvaných nezávislých pivovarníků, jejichž vynalézavost a vytrvalost drží pivní průmysl na nohou. Mnoho menších pivovarů má podobu malé výrobny s vlastní prodejnou, takže mohou svobodněji experimentovat s různými přísadami a přesně to je případ pivovaru Dogfish Headcraft Brewery. Co jde vzít a rozvařit, to seškrabeme z asfaltu a hodíme do varné kádě. S výběrem přísad do naší směsi si neděláme velkou hlavu. Jejich slogan zní nekonvenční pivo pro nekonvenční lidi. Použití netradičních přísad mě přivedlo na myšlenku, že bych mohl zanechat svůj otisk ve světě piva. Dogfish vyrábí pivo doslova všech chutí, od dýňového přes čekankové, černé, až po takzvané raison d'être, tmavý mok, uvařený ze sladu, řepného cukru a rozinek. Za klíč k našemu úspěchu v pivovarnictví považuji to, že se toho nebojíme. Vyzkoušíme všechno, co nám chutná. Mezi zmíněné jedinečné přísady patří pálivé čili papričky, javorový sirup, jalovcové bobule, med, hrozný šafrán a kořen lékořice. Podle mě by vaření piva mělo být uznávané jako druh umění, stejně jako malířství nebo sochařství. Uchovalo se po staletí, protože lidé si připadají blíž bohům, když se osvěží kvašenými nápoji. A to je krásná věc. A proto se Dogfish spojili s doktorem Patrickem McGovernem, zkušeným výzkumníkem ze Střediska pro aplikovanou archeologii při Pensylvánském muzeu. McGovern objevil nejstarší známé pivo v dějinách. Ten nápoj byl pro lidstvo zapomenut po tisíce let. Doktor McGovern učinil tento převratný nález po vykopání starověké keramiky na nalezišti v Hondurasu s použitím infračervené spektrometrie a chemického rozboru oškrabků z úlomků hrnčířských výrobků se mu podařilo rozpoznat přísady podobné těm, které se dnes nachází v pivě. Odhadl, že někdy mezi lety 1100 a 1200 před Kristem
lidé pili kvašený nápoj vyráběný ze sladké slupky kakaových bobů, zdroje dnešní čokolády. Máme nástroje, které nám umožňují odhalit mnohé ze starověké podoby organického světa. Pánové nedokázali odolat vyhlídce znovu vytvoření dávného nápoje a s nadšením se pustili do práce. Tak, stačí nám 7,5 gramu. Společně s Brianem Seldersem, vrchním sládkem pivovaru Dogfish, si tým zřídil vlastní malou laboratoř. První odpoledne je klíčové, protože musí namíchat pivo podle receptu se zvláštními přísadami. Aztéckým kakaovým práškem, kakaovou drtí, medem, čili papričkami, aromatickými semeny rostliny zvané anato a kukuřicí, přísadou používanou v mnoha starověkých nápojích. Kukuřičné pivo mělo pronikavou načervenalou barvu. Je to víc než 7,5 gramu. Červená je v tomhle pivu důležitá, protože Májové a Aztékové spojovali čokoládový nápoj s krví. Červená pro ně symbolizovala krev. Původní obyvatelé Ameriky obětovali na vrcholech svých pyramid a když se při obřadu osoba, která měla být obětována, zdráhala, podali dotyčnému čokoládový nápoj, ve kterém byla přimíchána krev předchozí oběti, aby mu dodali odvahu pokračovat v obětování. From the previous sacrifice, so that would give the person courage to go on with the sacrifice. Zvýšili jsme obsah kakaa, aby vynikla jeho chuť a aroma, a přidání kakaového prášku posuneme na pozdější fázi procesu. 7 gramů čili dodá příchuť sušených plodů, aniž by způsobili pálivost. Zde máme sušené čili papričky, které namočíme do vody, aby ve chvíli, kdy je přidáme do sladiny, byly dostatečně měkké, rozdrobily se a vydali ze sebe mnohem více chuti. Jako první jsme ve Spojených státech vytvořili nápoj vycházející ze starověkých čokoládových nápojů, jako doposud žádný jiný. Uvidíme, jestli bude mít úspěch. Už je to cítit, už je to znát, ještě pořád je tam dost ječného sladu. Ale voní to báječně. Nádhera. A teď si počkáme. Odhadují, že vaření potrvá 4 týdny a kvašení další 2. Aby měli jistotu, že bude čokoláda dostatečně uleželá a vydá kýženou příchuť, nechají si dalších 14 dní na usazení kakaových bobů. Pivo dostalo název Theobroma, což je chemické označení kakaovníku, vyskytujícího se pouze ve Střední Americe. Zároveň to znamená pokrm bohů. Tak, tady to máme. Konečně mohou ověřit výsledek své práce a vyzkoušet, jak starověké pivo obstojí v dnešní hospodě. Nechutná jako tabulka čokolády, spíš po kakaových bobech. Po kakao. Vlastně přivádíme zpět k životu nápoje, které přestaly existovat na několik tisíc let a ku podivu lidem chutnají. A to je důkaz, že lidé všech věků měli velice podobné chutě. Když se náš druh poprvé dostal do Afriky, jednou z věcí, která ho zaujala, byl obsah alkoholu, nejen z důvodu uchování potravy, ale především za účelem změn psychiky, které způsoboval. Když alkohol vstoupí do těla, 20% se vstřebá do krevního oběhu skrze žaludeční stěny, zbylých 80% sliznicí tenkého střeva. Voda ve vašem těle alkohol naředí, ale zároveň napomáhá jeho účinnějšímu proudění. Když dorazí do centrální nervové soustavy, dojde k intoxikaci, protože alkohol ovlivňuje schopnost nervových buněk přenášet signály. Pivo dokáže ovlivnit celou řadu mozkových funkcí, včetně vaší schopnosti mluvit. Zpomalí vaši řeč, pohyby vašeho těla a vaši schopnost fungovat. Záleží na vaší postavě, ale všeobecně platí, že pokud jste delší dobu nejedli, sklenice piva každou druhou hodinu zpomaluje vaše reakce.
Pivo může obsahovat 12% alkoholu, tedy zhruba stejné množství jako panák whisky nebo sklenka vína. Plný půl litr obsahuje zhruba 30 gramů čistého alkoholu, což odpovídá téhle panákové skleničce. Takže poslouchejte maminku, všeho s mírou, a to platí i pro pivo. Na naší pivní kultuře je krásné to, že je o objevování. Už to není tak jako před lety, jen nápoj, kterým zaženete žízeň uprostřed léta, ale něco mnohem víc. Budoucnost vidím podobně jako naši předkové v tom, že se nebudeme zaměřovat na druhy, ale na chutě. Vraťme pivo do budoucnosti. Na zdraví, prozit!